buď za měj. Tam hezký holky pivo roztažej. Můj anděl šťastě si zlomil krýdla. Snad to vě, že mi už velmi chýba.
takovýhle v životě stávám. אין להם מוכר? יש, יש. יש, יש. יש, יש. יש, thank you.
they're picking up with us. Thank you. Okay, which thank you.
A vy ty? Tam je ta trabolina.
to láska, čo je byť high, ako to znášať, toto je life, letím jak NASA. Čo je to láska, čo je byť high, ako to znášať, toto je life, letím jak NASA. Deti radšej veria na Lucifera, vyberú si život, čo ničí tela.
Já hudně vidím. Però i colori saranno diversi là, no?